Má Martin ryšavý lesní, co? Lesní chodci. Já myslím, že na starý kolena přestanu chodit do knihovny, a začnu si po vás půjčovat knížky. Tady mám zase máte sami tak super. Jenom říkám to, co už jich tady máte, jako je kdyby si 20-30 vybrady. Já taky. To tam je. Myslím, že... Co tam je? Kdo to je? Počká, já táta? Jo, tatínek a maminka, tak tatínku můžeš si to rozbalit, Kájo a táto. Už by tam bylo Kájo a táto. Tak maminka to rozbalí. Ale je to skvělý. Pozor, opatrně. Jsi takový originální, že to není pochoukaný, že jo? No. Pustý. To asi bude, taťko. Vůbec nevím. Dostali. Já v tom štěrchá, bacha. Asi přáli. No nekecej. Nekecej. A co to je? To jsou na suši. To je ideální sada na suši. To si teda dáme, to už ale to nebudeme jíst. Ale počíš mi to. No já nevím. No jsou tam 4 ty talířky, no. Tak to asi vyjde na všechny. I tady mi tady, to je na sojovku, tyčky, můky. No nekecej. No nekecám. Tak tady má co? Ještě tamhle, hele, ta bedna je čí? S tím pivečkem. To bude asi pro Martičku. To je děda. Tak to tam necháme, dědovi, jo? Necháme ji tam. To je pro babičku. To je děda, to neřeš. To jsem já. A ty rád, to je velký. Je to tvrdý. Počkej, teďka moment. Teďka Marčka dostala ponožky. Ponožky, jo. To je polaroidá. V krabici od polaroidu. Jo. Doufám, že to je polaroidá. To jsou ponožky v krabici od polaroidu. Ježišmarja, to je modrý polaroid. Ježiš, to je takhle malý. To je i taška, podívej na to. To je i taška. To je Marti, já vůbec nevím, co to je. To je takovej foták, který ti vytlačí fotky. Vytiskne možná? No jo. Marti, to máš náplně až do narozenin. 60 na půl. Tím pádem to máš na 8 měsíců, víš to? To bude. A teď, tati, podívej, asi to bude. Hlavně, ať si pak z toho něco nevypadne a nechytíš to doma, víš? Tulík, podívej! No to je? Kdo to je? Tulík! A kdo to je Tulík? To je nějakej... Ty jo, ty. Jo, dá se to položit, aby to to máš další na spínkání. To Martě nechat máš na zítřek, jo? Pocení nechat máš na zítřek. Teďka tady už nebudeme. Ale opatrně, jo? Žádný násilí. Tak Marti, jak to vypadá? Dobře. No, teda to je krásný dárek. Tak Karli, jaký byl nejlepší dárek, který jsi dostala? Ten mikrofon a ten tulík. A kartáček a voňavka, co jsi zpřála. A pro babičku byl co nejlepší dárek? Nedívej se, jenom řekni. Bunda, tepláky, ty jsem si přišla. Dobrý. A pro maminku? Knížky. Pro maminku? Já nevím, co dřív. Tak stačí jedna. Řetízek, kabelka. To hodně. Tak, a pro dědy co jedna věc? Bunda. Voda? Bunda. Jo, bunda. Aha. A pro Martičku jedna věc? Nevím, asi polaroid. Ale je, a všechno se nedá říct.